to... Nice. Tak epické. Dobře, tak jdeme na ně. Ty vole! Ne, nic nebude. Žádné oštěpy, a proč nejde ty... Jo, dobrý. Backstep, bitch! Dobré, to nějak dáme. To se pořeší. Nice. Hej, tohle mě chybělo. No, prostě v tomhle Dragon Age nemá chybu. V tady těch... V tom je prostě to Dragon Age, jakýkoliv je... No, jakýkoliv jsou dva díly, že jo? Ale myslím tím, jak jednička, tak dvojka... Bezchybný, jo? V tady těch bitkách... To je prostě radost. I když člověk občas je dost v prdeli, ale prostě stojí to za to, jo. K tomu perfektní. Safe. Tak, co pak je tady? A dálský vrah nějaký. Do you even know her name, Shem? No? It's Danila. She's dead. And you killed her. I was a beast then, a werewolf. I did many terrible things. I'm sorry. Sorry does not bring my mother back. I was a victim too, Elf, of Zathrian's vengeance. Tak to je z jedničky. Stranger, please calm her down. Did I hear you right? You're a werewolf. I was one, but no longer. Her Dalish keeper cursed some humans with lycanthropy. Tak, tady si můžete vzpomenout na jedničku. But the hero of Ferelden freed us. Přesně tak. Já jsem ho myslím fakt osvobodil, mám pocit. No jasný, teď já jsem tam importoval ty svoje savey, tak... tak jasně, že jo. OK. He was cursed. You can't blame him for that. You stand up for him? Tak bude bitka. Fine. Then you will die for him. Nevadí. Stejně jste takový držky, že to není možný. Dalish Assassin, proč mám z toho hrůzu? Proč? Výborně. Resisted! Ty mrtko. Počkej. To si musíme promyslet. Tohle já prostě na té hře miluju, jo. Člověk si může pauznout a teď prostě koumá, jak to udělat. K tomu může navolit taktiky, pasti. Prostě to se mě na té hře strašně líbí, jo. To prostě nemá chybu, podle mě. Jo, ten tam jenom stojí, tleská, vole. To se mně moc nelíbí teda. Počkej. Oh, to nebylo dobré. Ty vole. Počkej, ty nemáš žilovací kouzlo. Ne. Hej, dívej se na ňu. Uteč! Chcípeme! Ne, tohle nepoužívej. Dej si potku, která je slabší. Tadle. Tak si dej tuhle. Výborně. Já myslím, že tohle bychom mohli pořešit. Tady jsou docela slabí. Ten už chcípl. Jo, tohle já prostě miluju. Já bych na to mohl koukat do nekonečna a rozmýšlet. Ale já vím, že vás to nebaví. Jdeme na to. Jeb tě po palici. Ještě dvakrát. Výborně. Co ty tady děláš? Můžeš něco udělat? Nemůžeš. Počkej, dívej, jak ho... Otoď se! No, pičky. Co je tohle? Já moc tuhle ještě neznám. Hex of Torment. Damage increases the enemy increasing damage from all sources. Aha! To je nějaká kletba. Použijeme, to se bude hodit. Prostě... Mně se ta hra líbí. Přeze všechno, co jsem o ní řekl, líbí se mi ta hra. Fakt, že jo. Aha, tady jsou posily. Ono to nebude zas taková švanda. Dej si Lyrium, holka. Ty si nechceš dát Lyrium. Ne. What the fuck? Hej, tak jsem to totálně zakřikl. Opravdu hodně zakřikl. Protože chcípneme. Ne, tohle... Já jsem řekl, že mám úplně hrůzu z těch fightů. A bohužel, tohle vypadá dost bledě. Dost. Ty kráso! Dáváš si potku? Nice, a uteč. Utíkej!
Honí tě elf divoký, jo, to bylo trapné. Chcípni. Nice, na, oh shit, oh shit. Ty vole, hej, nechtěl bych mi takhle propíchaný tělo a kozy. Nechtěl bych. Dej si potku, nemůžeš. No to je nice, takže ty už jsi vyřízená. To je taky nice. Nevadí, jako... No, ta je jasná, ty vole, ta je jasná, ta je v prdeli. Tak nic, přišli jsme u Mage'a. A je v prdeli, nevadí. Stone Fist, nice. Počkej, tak. Nice. Přišli jsme u Mage'a, nevadí. Co je toto? Pomel strike, já vím, že strašně zdržu a tak. Oh, bolest. Oh, fuck. Potka. Nedáváme si to, že? Moc si to fakt nedáváme. Stamina. Stamina. Lyrium. Kde máš lyrium? Dej si lyrium, já si to musím pak udělat pořádek. Nice, tak a ty vyřiď tyhle, nebo... Nevím, jak to udělat teď. Vát. To je v prdeli. Hej, tak konec. Takže... Ne, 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 já to takhle nebudu hrát. Počkej, na to se musíme připravit. Takže fail. Krapet. Teďka se to pokusím diplomaticky, protože tohle nedávám. Vůbec. Já taky nemám asi žádný bonusy. Mám zaplít toto. Co mají zaplít ty? To nepotřebuješ. Počkej, já potřebuji toto. To je co? Sustain mode. Máš nějaký sustain mod? Control. Zatím ne. No nic, prostě... Jaj, prostě nechápu, jak jsem mohl tak dostat na prdě. Shut up! Úplně jsem dostal rage, vole, že jsem chcípl. Chcípneš, děvko! Si nezvíkaj. Backstep. Tak. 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 Nice. Výborně, výborně. Teď to perte. Ty jebej tohodle. Teda tudle. Ne, on zmizla. Mrtka. To je Aza, teda to je Shadow, stín. Já sorry, že strašně zdržu, ale tohle prostě není prdel, není to sranda. Jak můžete vidět. Krásně, krásně. Jak je na tom Hawk, docela v prdeli. Prostě není to sranda, jo, tohle je už těžký. To musíte uznat. Že prostě tohle není sranda. No tenhle chcípe. Výborně, no a tam už jdou posit. Dívej, jak tam skočili, jo, prostě. Tady z těch stromů, nebo já nevím. Jestli to nedám teďka, tak pauze. A uděláme to příště. Oh, fuck. Utíkej, utíkej, utíkej. Páče, to špatenka. Já to nedávám, ale vůbec, ty vole. Jděte do prdele, vole, furt. Mfg. Dej si tu potku. Nese. Ale to je konečná, jděte do piče všichni. Se na vás můžu na všechny vysrat. Ne, kurv. Já nechápu, jak mám tenhle fight udělat, já jsem opět asi dost, jakože, na piču vyexpenej. Zase jsem přišel na nějaký fight, který prostě nedáváme. Serem je to jak prase. Ale nic s tím neuděláme. Do prdele, ale... Úplně dostávám rage, vole, jak... Cip! Kurva! Jak se tenhle fight má dát? Jak ho má normální, obyčejný hráč dát? What the fuck?
řekl jsem ti, ať si dáš lirium a ty mě ignoruješ!